Koukej, koudáku. No jo. Koudej. Tak to je ten pes, co ti žere domácí úkoly. Jo. No jo. Měl jsme se představu, že mě odměň vzdělání odválu pryč. Vidíte? To je dobrutka, vy. Moment, hned jsem zpátky. No jo, to víš, že jo. Koudej. Ten máš ještě. Pardon. Pardon. No, to je mňaminka. Pardon. No, šikovnej koude, veď. Máš mu to. Máš mu to padá. To všude tady to bude. Neboj se za to. Šašpárek bude v krabičce, co bydu. Jo. Zpátky do krabice. Padá ti to, koudy. Dobrou noc. Já jsem celý. Sakra, mě to těší, než se zdá. Nezesměšnu mě břevným vlastním dítětem. Myslel jsem, že máme dohodu. Jo. Koudy. Vida, není to místní učitelka a její přítelkyně. Už ne, on to neumí spopat. To není vtipné, Homre. Vůbec to není vtipné. Homre měl být hrávem, kdybyste Vodisku. Si přestal zvědat u toho. Dobro, Flanders si tady má kocka, necháte naše fóry. No, a já myslím, že celkem chápeš. Homre, víte vůbec, jaké máte štěstí? Net je báječný, pozorný muž. A zatraceně dobrý soused. Nepřeháněj. Jo, nepřeháněj. Promiň, ale nedovolím tomu klapovi, aby tě další karma. Čižer, vole, jdem spát.